každé obci nebo městě se najdou šikovní lidé, ale málo kdy je jich tolik, aby jejich výtvory mohly být prezentovány na samostatné výstavě. Jiné je to ve Velkých Pavlovicích, kde se jich sešlo tolik, že velkopavlovičtí si mohli dovolit uspořádat výstavu. Výstava vznikla podle nápadu velkopavlovického pana starosty, který sám si vzpomněl, že ve městě žije velká spousta lidí, kteří se výtvarnému nějakému druhu umění věnují. Především vlastně v době covidu, kdy nebyly žádné kulturní akce, žádný velký společenský život. Takže on byl prvním, který doporučil, kdo ze spoluobčanů by mohl vystavovat. Spoustu lidí zná pan místostarosta, někoho jsme oslovili my, dokonce někdo se nám přihlásil sám. Takže jsou to výrobky vlastně amatérů, kteří se svou vlastní technikou zabývají ve volném čase. Jak se to sešlo, že ve Velkých Pavlovicích je tolik talentovaných lidí? Tady folklorní a národopisná tradice je velmi silná, především výšivky a kroje. Myslím si, že ještě zdaleka jsme nepostihli všechny, kteří by ve městě byli. Už jsme to tady slyšeli, jak návštěvníci přicházeli, že vzpomínali, a proč tu není ten, a proč jsem nedal já svou práci. Takže kdybychom chtěli výstavu zopakovat, určitě bychom našli ještě jednou tolik vystavovatelů. A opravdu. Bylo se na co dívat. Návštěvníci mohli obdivovat výtvarná díla, výšivky, výtvory ze šustí, řezbářské práce, ale dokonce i kovářské a nožířské výtvory. Čím to je, že ve Velkých Pavlovicích jsou ty umělci? No, já si myslím, ono se to jakoby možná tak jako si člověk řekne, že jich moc není, ale jakoby je hodně lidí, kteří doma tvoří různé výrobky a akorát je prostě neprezentují. My tady máme, jestli jste si všimli určitě, tak tady máme kluka nožíře, který vlastně si nejsou úplně jistý, kolik Pavlovčáků ví, že tady ty nože krásně dělá. A máme tady ještě kováře třeba Martina Banka, který také, já teda vím, že je vyučený kovář, ale nevěděl jsem, jestli tu praxi dělá nebo nedělá, teď vím, že dělá. A samozřejmě potom tady máme i z ženských ruk, ať už to od výšivek přes malby k obrazy. Jo. Tady je, mám tady paní, vystavuje paní, o které jsem vůbec netušil, taky, že maluje. Samozřejmě paní Michnová, ten ví, že maluje, protože dává svoje obrázky na obdiv na Facebooku, tak to člověk zjistí, ale on některých prostě neví a nedozví se. Jak jste spokojený s tou výstavou, z těch lidí, kolik tady vystavuje? Moc. Já jsem to říkal vlastně na úvodním slově, že my jsme chtěli udělat tady tu výstavu nějakou, prostě jinakým povznést, jakoby neobvyklým. Seznam vystavovatelů byl sestavený skoro hned, paní Ružičková to měla hned napsané, protože víme, kdo dělá krajky, víme, kdo vyšívá košile, víme, kdo dělá vajíčka, víme, kdo dělá tamto, onto, a ono to vlastně problém není. Problém potom nastává až to, když se ty výrobky musí dovést a musí se někde uskladnit a musí se pověšet a naranžovat. Kdybyste mohla něco vypíchnout z té výstavy, co je tady opravdu takové top? Tak asi top je práce Martina Hlávky, protože dýky z damascenské oceli mnozí z nás ještě nikdy v životě neviděli. On by mohl vyprávět historky o tom, jak se potom šíjí ještě ty pochvy na dýky. Říká, že každá dýka je uměleckým dílem a má strašně vysokou hodnotu. My vlastně asi čekáme, že budeme muset po vernisáži ty dýky vrátit a už potom součástí budou jenom fotografie. Co říkáte na tu účast? Protože díval jsem se, že sem přišlo opravdu docela dost lidí, tak jako bylo takové zajímavé. Já jsem milé překvapený. Já bych řekl pravdu, my, když došli s tím nápadem, jak už jsem říkal, já ani nevím vlastně, kdo to vymyslel, paní Ružičková říkala, že pan starosta, oni tenkrát, když to vymýšleli, tak to bylo, myslím, že se mi zdá dokonce na nějaké oslavy nebo po něčím, nevím. A to byl nápad jakoby ohromný, je ten, že to je strašně široký záběr té výstavy, protože můžete vystavit úplně skoro, co chcete. Je pravda, že třeba tady nenajdete perníčky, což mě mrzí. Mohli tady být, protože jsou perníčky z velikonoční a jakoby s jarní tematikou, ale zase třeba se udělá výstava třeba za 2 roky, za 3 a třeba budou perníčky. Výstavu můžete navštívit v pracovní dny a sobotu ve výstavním sále Městského úřadu ve Velkých Pavlovicích, a to do 31. května.